No tak samozřejmě, že to bylo těžké utkání. Třinec je výborný manšaft a my jsme první tři zápasy nebodovali, takže trošku tam byla taková deka. Jsem rád, že jsme to zvládli. Pomohlo tu deku odkrýt tvůj poměrně šťastný gol, kdy si nahodil a Šimon Hrubec si ten puk srazil prakticky sám do brány? No tak nevím, snad jo. Tak určitě je dobrý, že jsme 1-0 vedli, ale to se nám to ještě nestalo, takže určitě to bylo taková úleva, ale my jsme spíš měli problémy s koncem, takže tam jsem rád, že jsme to zvládli konečně a doufám, že jsme to prolomili.